Jak ti to říká, ty vole? Právě proto to říká, ne, Honzi? Takže tady skvěle semka půjdeš. Vitali, vole! Vitali, Klíčko! Je čurák! Pičo, Kájo, ty máš 2 metry, ale. Pičo, jsem se nechtěl utkat do boxu, vole. Natáčí před naše hlavy, asi jinak na to vidí. A stěl se pořád sedět. Vitali, Klíčko! A tak to tady policajti zarušili dalšího klidu. To bylo celý, dívej, to už je bajno jenom. Čekaj, mě už je 18. A jo, někdo nejlepší ví. Vitali! Ale ještě pušu. Vitali! Nejlepší, vole, boxer světa, vole, Vitali! Je tam, vole. Ty kokot vyjebaný. Dobrý, Honzi. Splnil jsem to. Jo, já teď jo. Že jsi zapomněl vykoupat. Mrště stará. Vždycky můžu projít. Vitali, Klíčko! Wow!